Vítám vás tady v tom příjemným a pro debatu o politickém tématu nezvyklým místě. A jsem hrozně rád, že je vás tady tolik. Je jasný, proč jsme tady. Takže já to téma migrace velkého vzestupu počtu žadatelů o azyl, kteří přicházejí do Evropy, zvláště ze Sýrie, nebudu dále uvádět, aby jsme měli více času na tu konkrétnější debatu. Snad jenom řeknu, že v Česku teď probíhá vlastně úplně první debata o imigraci, kterou jsme tady kdy měli. A spousta taky mých kamarádů jsou z té debaty naštvaní, protože v ní cítí spoustu agrese nebo nenávisti. Ale já bych to otočil, protože podle mě je ta debata naopak hrozně velkou příležitostí. Západní Evropa si podobnými spory, podobnými hádkami o to, jak se chovat k menšinám a k imigrantům, už několikrát prošla a ty debaty taky nebyly hladký, taky byly emotivní a vyostřený. A všechny ty společnosti to nějak posunulo dál a podle mě máme teď v Česku vlastně i pomocí takových debat, jako je ta dnešní, šanci tu zemi vlastně taky líp připravit na to, že bude pestřejší, než bývala před 10-20 lety a lépe se připravit na různé výzvy, které s integrací menšin souvisejí a které rozhodně nejsou jednoduché. Já to tady u toho nechám, u tohohle krátkého úvodu a představím naše panelisty. Začnu úplně vlevo, po mojí levici, kde sedí pan Dušan Drbohlav, který je sociální geograf, demograf z Přírodovědecké fakulty Univerzity Karlovy. Vedle něj sedí pan Hanuš Hanzlík, dlouholetý redaktor zpravodajství televize Nova. Po mojí levici sedí Šimon Pánek, ředitel společnosti Člověk v tísni. Po mojí pravici sedí Magda Faltová ze Sdružení pro imigraci a migraci, SIMI. Pro integraci a migraci, SIMI. vedle Magdy sedí Jakub Janda z think tanku Evropské hodnoty. A úplně napravo sedí Martin Rozumek, ředitel organizace pro pomoc uprchlíků. No, já vás jenom krátce seznámím s tím, co se teď bude dít. Mám připravených pár otázek, o kterých tady budeme debatovat, ale podle mě je nejzajímavější, trochu sobecky i nejzajímavější... Haló, jo. Bavit se o tom, co zajímá vás, takže už teď přemýšlejte nad svými dotazy pro naše hosty, protože tu, myslím, máme skvělé autority, osobnosti, které se tomu, v tomto tématu orientují jako málo kdo v zemi. Takže myslím, bude zajímavější, když budou moct odpovídat na to, co vás pálí, než aby my jsme si tady debatovali elitně mezi sebou. První otázku přece jenom mám a začnu asi úplně vlevo u pana Drbohlava. V české veřejné debatě je jasné, že spousta lidí, nebo je viditelné, že spousta lidí, většina populace zřejmě, má z příchodu imigrantů, uprchlíků strach a obavy. A mě teď zajímá, jestli máte i vy nějaký strach, nějaké obavy, které s tímto tématem nějak souvisí, že Česko nebo Evropa tuhle výzvu nezvládne. Thank you.
Děkuji za otázku. Já zareaguji tak, že obavy jsou na místě v uvědomění si naší historie, respektive té ne tak dávné historie. My nemáme zkušenosti s migrací, neměli jsme zkušenosti s migrací. Jiná je mladá generace, což je tady většina přítomných, která již měla možnost cestovat, žije v jiné době. Generace vašich rodičů a prarodičů má jiné zkušenosti, nezažila mezinárodní migraci, nezažila volný pohyb, zažila izolovanost. A já chci říci, chápu do jisté míry tu xenofobní náladu, která plyne prostě z neznalosti a z obav. A to je zcela přirozený jev. Ta otázka směřovala na mě. Já nemám obavu v tom smyslu, já si myslím, že jsme schopni tu vlnu zvládnout. Mám obavu jedině z toho, že se ten pohyb stane a teď jaksi chaotický a nekontrolovatelný. Myslím si, že Evropa je schopná ten pohyb zvládnout, ale musí být pod kontrolou. Musí být pod kontrolou. Bojím se chaosu. A co se musí konkrétně stát, aby byl pod kontrolou? To je otázka velmi přímá. Musí se změnit legislativa a musí se změnit nástroje, které jsou k dispozici k řízení. A musíme velmi rychle jednat. Ta vlna pokračuje. Evropská unie musí začít velmi rychle jednat. Evropská unie, ale jsme my, v nějaké vzájemné dohodě. Takže já si myslím, nutné je velmi rychle jednat a změnit to, co nefunguje. A mohl byste říct třeba jeden konkrétní příklad něčeho, co vám ano, přijde Dublinská, důležité? Dublinská úmluva, ta nefunguje a musí se změnit. To je jeden z příkladů a samozřejmě celý ten azylový systém, který je ve hře, je... My jsme delegovali tu pravomoc na azylovou politiku na Evropu, ale je evidentní, že ten azylový systém nefunguje. Musí se změnit, musí se harmonizovat a musí plnit jednotlivé země ty úkoly, které z toho vyplynou, ale znova opakuji, po novém uspořádání a musí k tomu přistoupit velmi odpovědně. To je můj názor. Jo, děkuji. Hanuši, máte obavy? No, obavy, určité obavy mám, ale ty obavy nemám z té uprchlické vlny jako takové ve mně, nebo takhle. Do jisté míry určitě ano, ale mnohem větší obavy mám z toho, co to u nás vyvolává z těch nenávistných reakcí. Tak z těch mi běhá mráz po zádech, na rozdíl z toho, z těch tisíců a desetitisíců uprchlíků, kteří se dostávají přes hranice evropských zemí, tak z toho opravdu, z těch reakcí jde hrůza teda na mě. A co, co se podle vás musí stát, aby ty reakce nebyly takový, jaký jsou? Já nevím, jestli na tohle znám odpověď. Tady už zaznělo, čím je to způsobeno. Já se samozřejmě do značné míry nedivím těm reakcím a já ani nezdílím to, že u většiny obyvatel této země ty obavy přerůstají v tu nenávist. Já si myslím, že jenom ty nenávistné reakce tolik slyšíme. Samozřejmě, že u spousty lidí ty obavy existují, ale jenom nevědí, co si o té situaci mají myslet. Většinou ti lidé jsou velice překvapení, když samozřejmě se mě na to ptají jako novináře, známí a kohokoliv potkám, tak vždycky přijde debata v poslední době na toto téma a jsou překvapení, když řeknu, že v roce 2001 jsme přijali 20 tisíc uprchlíků a vůbec se o tom nemluvilo, nevědělo, nebo takhle, ono se o tom v té době samozřejmě mluvilo, ale úplně jinak a ty obavy tady vlastně nebyly. Jako jo. A dneska Česká republika není součástí té úplně hlavní trasy, oni nás obcházejí, vědí, proč nás obcházejí. Spousta samozřejmě míří přes Českou republiku, ale i ta čísla těch zadržených v posledních týdnech klesají. Uvidíme, jak se to bude vyvíjet, ale někteří kolegové novináři už vyhlašovali pátrání po občanovi České republiky, který viděl uprchlíka.
Zatím bezvýsledně, zatím určitě jste četli ty případy, kdy viděli kominíka, kterého oznámili policii, viděli fotbalisty v Mladé Boleslavi, které oznámili policii, viděli folklorní soubor z Botswany někde na jižní Moravě a tak podobně. Těch příkladů je spousta, ale ono samozřejmě, já bych to nerad zlehčoval, jo, protože samozřejmě může se velmi dobře stát, že i tady budeme muset řešit situaci několika desítek tisíc uprchlíků, ale já z toho prostě obavy nemám, já spíš mám obavy z těch reakcí. A když máte obavy z těch reakcí, z nenávisti rozšířený ve společnosti, jak třeba vidíte, kde vidíte v téhle souvislosti odpovědnost třeba vaší televize, která je velice jedním z nejvlivnějších médií v zemi, a jak o odpovědnosti při informování o tom tématu i debatujete uvnitř Novy? Jestli byste nám to mohl trochu tady v tom prostředí nastínit. Debatujeme o tom hodně, v podstatě každý den, protože posledních x měsíců není snad den, tady se máme spadnout ze židle teď, posledních x měsíců není snad den, kdy bychom ve zpravodajství neměli přinejmenším několik reportáží na toto téma, v podstatě se tomu věnujeme denně. I v redakci jsou samozřejmě ty názory rozdílné, jsou tam lidé, kteří mají podobný názor jako já, jsou tam naopak lidé, kteří mají názor především ten pozor, jako měli by se zavřít hranice a tak dále, ale debatujeme o tom každý den a nemusíte se mnou samozřejmě souhlasit, ale já si myslím, že to, co po těch debatách nakonec pouštíme na obrazovku, takže je přinejmenším obrazem toho dění, blížícím se realitě, jak jen to jde, a odpovídá to té atmosféře v zemi. Ale snažíme se vyvracet různé fámy, které se šíří, snažíme se uvádět na pravou míru dezinformace, které jsou na internetu, na sociálních sítích, na denním pořádku. Já sám jsem se podílel na několika tématech, která jsme odvysílali v tomto smyslu, vyvracení různých předsudků. Začalo to už vlastně v době, kdy se to ještě bezprostředně netýkalo České republiky, kdy takové ty první zprávy, které zaznamenaly obyvatele České republiky, byly v souvislosti s dovolenými, kdy atmosféra na ostrově Kos, začalo to, tuším, že nějakou zprávou v britských médiích, kde nějací turisté vyprávěli, jak celý ostrov Kos je obsazen uprchlíky a tak dále. My jsme byli jedni z prvních z českých médií, kdo tam poslal reportéry a uváděli jsme to na pravou míru, že to tak není, že tam ti uprchlíci tam byli izolováni ve starých neobydlených hotelech mimo vlastně ty hlavní turistické zóny. Takže my se snažíme vždycky to uvádět na pravou míru. Netvrdím, že to vždycky uděláme dobře, ale snažíme se o to. Když fakt je ten, že některé výzkumy ukazují, že naprostá většina zpráv v českých médiích o cizincích jsou negativní a to je věc, která taky přispívá potom k těm strachům, obavám ve společnosti. Já musím říct, že jedna věc je, jak fungují průzkumy. Já jsem zrovna dneska si čet průzkum, který jsme dostali za měsíc srpen, průzkum témat v televizním zpravodajství v hlavních zpravodajských relacích českých televizí, ze kterého mimo jiné vyplývá, že právě v průběhu srpna televize Nova se věnovala v hlavní zpravodajské relaci tématu uprchlíků na trojnásobné ploše než Česká televize. Konkrétně jsme odvysílali za srpen v televizních novinách přes 150 minut týkající se uprchlíků. Ale proč to říkám? K tomu hodnocení negativní, pozitivní. V tom samém výzkumu jsem četl právě hodnocení vystupování politiků. Ony ty průzkumy to hodnotí podle toho tématu konkrétního a podle toho, co, v jakém postavení ten politik v tu chvíli je. Takže například, když se v srpnu řešily problematické tendry okolo České pošty, které byly spojovány částečně se sociální demokracií, částečně
se s firmami okolo Andreje Babiše, tak automaticky v tom vyhodnocení těch průzkumů jsou lidé z těchto stran bráni jako negativní. Jo? Což v podstatě si myslím, že tato čísla z těch výzkumů nelze brát úplně vážně, že je nutné to brát případ od případu a to vyznění té reportáže vlastně nemusí být vůbec negativní, ale jsme odbočili od toho tématu uprchlíků. Ale ve chvíli, kdy má prezident této země Miloš Zeman tiskovou konferenci, kde se vyjadřuje tak, jak se vyjadřuje, tak je jasné, že toto v těch statistikách spadne do kolonky negativní, ale těžko může hlavní zpravodajská relace nejsledovanější televize v zemi pominout tiskovou konferenci prezidenta republiky. Díky. Šimone, máš obavy, strach? A z čeho? No, nemám obavy přímo z příchodu uprchlíků. Myslím si jako předřečníci, že pokud tady vůbec nějací budou chtít zůstat vzhledem k pověsti té země, která je 25 let naladěná velmi antiuprchlicky a antiazylantsky, dává se tady daleko míň azylů než v západní Evropě ve všech těch vlnách, taky tady nejsou komunity, o které by se ti lidé opřeli, prakticky tady nejsou Syřané, Afgánci, oni samozřejmě se potřebují o někoho opřít, takže obavy z toho nemám. Navíc, pokud mám z něčeho obavu, tak je to obava neschopnosti politických elit vlastně se tomu postavit čelem. Oni na začátku, a já vlastně ani nevím proč, možná z hlouposti, možná ze zbabělosti, místo aby řekli, ano, přijmeme pár tisíc uprchlíků, máme uprchlická zařízení, máme azylová zařízení, máme integrační instrumenty, umíme to, je tady prostor v ekonomice, tak řekli nikoho, nikoho, nikoho. A tím v podstatě podpořili to potenciálně xenofobní veřejné mínění, protože když veřejné mínění slyší od svých politiků, že tady nikoho nechtějí, a souzní to s obavami z neznámého, tak samozřejmě většina lidí to prostě koupí, bere to a řekne si jasně, ani vláda to nechce, já to taky nechci, média. Myslím, že když si srovnáte debatu v českých médiích a třeba v německých nebo v britských, tak je to skandál, jak česká média míchají mezi sebou slovo uprchlík, migrant, jak v podstatě až do velmi nedávné minulosti líčila uprchlíky jako jakousi temnou hrozbu, podobnou apokalypse, která se na nás řítí, aby nás tady zadusila. Já myslím, že až na čestné výjimky česká média ukázala vlastní neznalost, neprofesionalitu a taky tu latentní xenofobii. Dokonce i když ten prezident mluví o tom, o těch uprchlících tak, jak mluví, tak já si myslím, že soudný novinář by se měl pokusit to nějakým způsobem, když ne přímo v tom příspěvku, to nejde, ale třeba přes svoji otázku nebo před odhlášení uvést na nějakou pravou míru. Může to třeba srovnat s tím, jak se v takové chvíli vyjadřuje finský prezident, nebo rakouský, nebo německý, nebo slovenský prezident. A pak ta zpráva najednou nespadne do negativních zpráv, ale spadne do zpráv pozitivně negativních. To znamená, objeví se tam pravda to, co ten člověk řekl, ale objeví se tam taky nějaký komentář, který to uvede třeba do širší souvislosti, že to není normální se takhle vyjadřovat. Jo? Ale to, co mě u těch politiků zvlášť děsí, že mám trochu pocit, že místo, aby se, a teďka vlastně možná i sami chtěli říct, že přijmou určitý počet lidí, protože jsou pod tlakem dalších států z Evropy a možná, že od začátku vlastně říkají ne, ne, ne a chtějí se nechat dohnat do situace, kdy v Bruselu ta většina zatlačí a v podstatě donutí těch několik hrdinných politiků, kteří chrání svoje země a svoje občany k tomu, aby teda ty apokalyptické uprchlíky přijmuli. Jestli je to takhle promyšlené, spíš ne, ale možná, že kus takového kalkulu tam je, tak to mě děsí ze všeho nejvíc, že vlastně ze své zbabělosti čekají na to, aby jim to bylo nadiktováno Bruselem a tam už je jenom kousíček k tomu, že se řekne nadiktováno Německem a už jenom kousíček k tomu, že kdy někdo řekne a zase nám dominuje Německo a začne vytahovat ty staré válečné
a historické a tisícileté sentimenty o prostě hrdiných Češích, kteří se brání proti útisku Němců. To mě děsí úplně totálně, že tady chybí racionalita a pak ještě jedna věc, v celé té debatě, jak mezi většinou politiků, tak ve většině médií až donedávna, vlastně chyběla vůbec lidská stránka věci. Zájem o ty lidi jako o lidi, kteří jsou v hrozné situaci, kteří jako my jsme tomu docela blízko, pracujeme od roku 2012 v Sýrii, málo kdo to ví, měsíčně v podstatě živíme 170 tisíc lidí dneska v severní Sýrii. To je velké číslo a spolu s několika dalšími nevládními organizacemi je to 750 000 lidí, kteří jsou přímo závislí na měsíčních humanitárních dávkách. Kdyby je neměli, tak už jsou v Turecku a samozřejmě část je tady. Čili se podílíme na té prevenci, i když ten důvod nebyl preventivní, ale humanitární, proč jsme tam za války začali pracovat. Ale já úplně chápu Syřany, kteří jsou třetím nebo čtvrtým rokem v táborech v Turecku, v Jordánsku nebo v Libanonu a za Zahřebenem nebo za hranicí je rozpadající se Sýrie, kde se ta situace stále víc horšuje, atomizuje. Já kdybych tam seděl a zamyslel se nad tím, tak bych si řekl, promiňte mi to, je to v prdeli, moje země je zničená, rozpadlá, zhoršuje se to, já jsem tady v táboře už 3 roky, já tady přece nechci být dalších 5, 6, 8 let se svýma dětma, tak vyberu ty peníze a zkusím přeplout to moře a dostat se někam, kde budu mít nějakou perspektivu a moje děti. A to je přesně to rozhodnutí, které ty Syřani dělají. Někdy pošlou dopředu jednoho člověka, někdy jedou celý rodiny. A my tady, naši politici, část našich elit a naše média se na něj dívají jako na jakousi prostě kobylky, který nás tady chtějí hlavně vysávat, vyžrat a ohrožovat. To je úplně šílený. Existuje strach, spousta v zásadě obyčejných lidí se opravdu bojí a s tím strachem se bude těžko pracovat, protože když jednou strach vznikne a politici mu v podstatě přitakávají, místo aby uklidnili občany a řekli, to zvládnem, to zase není takovej deal, pár tisíc lidí, máme na to ty kapacity, tak vlastně ten strach podpořili, čímž sami sebe dostali do slepý uličky, protože teď by museli říct, no, my jsme trochu hysterčili, nebo my jsme šli na ruku nálada, my jsme chtěli pozbírat body, tak jsme taky říkali, že ty uprchlíci jsou nebezpečí, ale oni vlastně takový nebezpečí nejsou, to bude v pohodě. No, kolik znáte politiků, který jsou schopný takovýhle sebereflexe, když něco řeknou, skoro žádný, na žádný straně. Ale ten strach tady je a myslím, že jako rozebírat ten strach, pracovat s ním, vysvětlovat, to je teďka pro nás tady a taky pro novináře a doufejme aspoň pro část politiků velký homework, protože ten strach nelze jen tak odmávnout, jsou to blbci, protože se bojejí. Já bych to neřekl. Já bych řekl, že je tam spousta normálních lidí, kteří nevědí, čeho se chytit a když jim jejich politické elity a většina médií říká, ano, máte pravdu, bojíte se právem, protože tam je nebezpečí, tak ty lidi se prostě bojí. A jak z tohohle ven, to nevím. Myslím, že to bude jako velice složitý a dlouhý. Proč Česko je nevstřícně nalezený a azylum? Já si myslím, že fakt Simi nebo OPU proto mají daleko větší zkušenost a data než já. Já klidně využiju ty nápovědy a tu otázku předám Magdě Faltový. Já se v tuhle tu chvíli asi nejvíc bojím toho, že Evropa selže a toho, že se díváme na to selhání už nyní v přímém přenosu. Ve chvíli, kdy Maďarsko postaví plot a vlastně zásadním způsobem poruší právo na azyl, na to, aby lidé mohli podat žádost o azyl, což je jednou ze základních demokratických hodnot, na kterých stojí naše společnost, a to je ta evropská hodnota, kterou máme chránit. A zbytek těch států se na to v podstatě jenom dívá. Ta kritika sice zaznívá, ale není účinná a je, řekla bych, velmi minimální. Někteří naši ministři tomu i fandí, tak pak si myslím, že stojíme před obrovským problémem, kdy ta migrační vlna uprchlická nám ukazuje, že ta demokracie naše je velmi slabá a ohrožuje podle mého názoru nás všechny. Tím, že se vzdáváme svých práv, že za ně nedokážeme bojovat a že se jich nedokážeme domoci. A pokud budeme
se dívat na to, jak někteří jiní ztrácí práva, v tuto chvíli uprchlíci, kteří nemohou žádat o azyl, tak se nám stane, že my je ztratíme velmi rychle. A v Maďarsku už se to děje a myslím si, že je opravdu na místě v tuto chvíli napřít všechny síly pro to, abychom tento trend zvrátili. Já pevně věřím, že ta demokracie, která má delší kořeny, možná v Německu, Rakousku, Norsku a Švédsku, takže v té evropské debatě zvítězí, ale ve chvíli, kdy se dívám na prohlášení ministrů Vyšegrádské čtyřky, kteří si poplácávají po ramenou a podporují se v tom, že nemáme respektovat mezinárodní závazky, tak mě opravdu jí má velká obava. Ale zároveň souhlasím i s tím, co tady všechno zaznělo a myslím si, že je důležité respektovat to, co říkal Šimon teďko, to, že se lidé bojí a že se bojí oprávněně. A bojí se proto, že podle mě české elity selhávají a selhávají ti, kteří mají moc toto zvrátit. A pokud se nám nepodaří přesvědčit naši vládu, aby jednotně vystoupila a řekla, že to dokážeme, o čem jsem hluboce přesvědčená, že to není zas tak velký problém, tak možná můžeme debatovat a můžeme vést různé kampaně, ale obávám se, že jsou poměrně bezubé. Já se, Magdo, doptám ještě k tomu strachu. Není ale to ta skepse, kterou mají politici Vyšegradské čtyřky, o které jste zmiňovala, není to vlastně v nějakém smyslu taky zdravá skepse, protože přece jenom přichází stovky tisíc žadatelů o azyl. Nevíme, kolik stovek tisíc Syřanů přijde ještě v příštím roce, přes příštím roce, tak není na místě nějaká zdravá skepse, že Evropa nedokáže tyhle lidi dobře integrovat a že z toho všeho bude spoustu zklamaných lidí, spoustu frustrace a případná zítřejší geta a problémy, které přijdou třeba za 5 let nebo za 10 let? Tak je otázka, co je zdravá skepse. Pro mě zdravá skepse by byla navrhování konstruktivních řešení a vedení nějaké informované debaty, která je založena na principech ochrany lidských práv. A to si myslím, že politici Vyšegrádské čtyřky rozhodně nedělají. Takže na druhou stranu si myslím, že je důležité, aby ta debata o migraci se vedla v názorovém spektru, aby tam zaznívaly ty názory, které třeba nesměřují k otevření hranic, nebo které jsou více konzervativní v tomto smyslu, debaty o tom, jak můžeme migraci regulovat, jaké jsou nástroje a tak dále. A tam by určitě ministři Vyšegrádské čtyřky měli pole neorané i v Bruselu. Nicméně si myslím, že takto ta debata ze strany tedy našich sousedů a našich ministrů vedena není. A ještě se vraťme k té otázce, kterou na vás přesměroval Šimon Pánek. Proč je Česko už vlastně 25 let celku nevstřícný a negativní vůči cizincům? Jak se to projevuje a proč to tak je bez ohledu na to, jestli vládne levice nebo pravice? Myslím, že v české migrační realitě vládne Tomáš Hajšman, což je ředitel odboru azylové a migrační politiky, který vlastně z těch 25 let, tuším 22 let, tento odbor vede, bez ohledu na to, jaký ministr vnitra zrovna tedy sedí nad ním. A pan Bok to potvrzuje, takže to musí být pravda. Myslím si, že ty kroky, které jsou činěny, jsou účelně činěny proto, aby byl život cizinců v České republice znepříjemňován, ta politika je čím dál tím více restriktivní, nemá vlastně kromě té restrikce a sekuritizace žádnou vizi, nesměřuje k rozvoji například ekonomické migrace, po které volají Hospodářská komora, Svaz průmyslu a dopravy, ale i velcí zaměstnavatelé na jedné straně,
a zároveň ani nesměřuje k tomu, aby se cizinci mohli domoci práv. Ty zákony jsou poměrně účelově složité, celý ten systém je nepružný a nefunkční. Dlouhodobě ministerstvo vnitra nerozhoduje ve lhutách podání cizinců, žádosti o pobyt, prodlužování, ale pobytu a současně se to týká i té azylové problematiky, tedy žádosti o azyl vyřizuje několik let zcela účelově. Já předám slovo Jakubovi Jandovi. Jakube, z čeho máte vy obavy v té současné situaci a pracujete nebo se zástupcem šéfa think tanku Evropské hodnoty, tak proč se nyní zdá, že ty evropské hodnoty v Česku, na Slovensku, v Polsku, v Maďarsku jsou trochu jiné než, než ty hodnoty v Německu, v Rakousku, v té staré západní Evropě? Proč je teď tak velký rozdíl mezi těmito částmi Evropy? Tak děkuju za slovo a děkuju moc za pozvání. Zrovna dneska si ho moc vážím. Já bych rád řekl, že si myslím, že jsou zhruba dvě věci, kterých se obávám. A musím říct, že se jí docela i bojím, protože mi přijde, že tam směřujeme. Na český úrovni v Česku se obávám, že přijdeme o liberální demokracii a posuneme se k nějaké liberální demokracii, kterou částečně vidíme v Maďarsku. Z různých důvodů. Myslím, že tam dneska směřujeme a může to dopadnout tak, že pokud se budeme dívat pouze na tu debatu o přijímání uprchlíků, takže azyl ztratí svoji legitimitu mezi lidmi. A což samo o sobě není ještě konec světa, ale myslím si, že přesně tam to dneska směřuje. A toho se fakt obávám, že tam může dopadnout. Co se musí stát, aby to tak nedopadlo? Co se musí stát? Já si myslím, že musí se stát dvě věci, které bych rád popsal v tom, co si myslím, že je strach, který je vnímaný velmi silně ve střední Evropě, částečně v západoevropských zemích trochu jinak. Myslím, že to jsou dvě hlavní věci. Jedna je strach ze ztráty kontroly, který je vidět a je vidět, samozřejmě můžeme si říkat, kdo všechno za to může, média, politici a tak dále, ale prostě to, co konkrétně popíšu, tak si myslím, že je to, čeho se bojí třeba moji prarodiče. Když v televizi vidíte, jak francouzský stát není schopen vyřešit situaci v Calais, když vidíte záběry z Maďarska, ať už si o nich myslíte cokoliv, tak máte pocit ztráty kontroly. Bojíte se lidí, kteří pochodují po dálnicích. Samozřejmě, že to jsou lidi, kteří potřebují pomoc. Ale to je přesně to, čeho ti Češi, někteří Poláci, ne všichni, ale samozřejmě ty čísla jsou obrovské. Takže velké množství lidí se toho bojí. To je jedna velká část. Bojíme se ztráty kontroly a já se obávám, že dneska jsme v situaci, kde je ztráta kontroly. Jako věcně. Prostě věcně máme problém s tím, že neovládáme situaci, která se děje s migrací. Já neříkám, že to jde, a neříkám, že je to jednoduchý, ale myslím, že v takové situaci jsme a je třeba si to říct. To je první věc. A druhá věc, která je velmi silně cítit v Česku a třeba i v Polsku, když se na to ptáte, tak je strach z islámu. A samozřejmě, že s ním nemusím souhlasit a že si můžeme říct prostě, z čeho mám strach, z čeho nemám strach. Ale to je to jádro. Můžeme si říct, kolik jsme přijali v roce 2001 lidí, a samozřejmě, že velká část z nich bylo muslimů, ale v té době prostě tady nebyl tak silný strach z islámu. A tam předpokládám otázku, proč vlastně se toho tak bojíme. Můžeme si ukazovat věci, které dělá islámský stát. V západní Evropě odešlo přes 5000 muslimů bojovat za islámský stát a tak dále. To je jenom malinký výtah, ale to, co my potřebujeme politiky, kteří dokážou oddělit islám a islamismus. A tak, že tomu dokážeme rozumět, ale že to bude uvěřitelný. A to se vůbec neděje. Děje se to částečně v Británii, tam s tím teprve začíná britský premiér a to je přesně věc, která se musí dít. Protože my se bojíme muslimů, bojíme se islámu, myslím, že je to prokazatelně ve všech číslech, ale nestačí se jenom říct, že je to iracionální. To, když si řeknete, tak vlastně vůbec nic nezměníte. Tak se cítíte líp, protože si říkáte, že ty ostatní jsou blbí. Ale to je prostě věc, s kterou musíme strašně moc pracovat. A nepomůže jenom to, že ukazujete dobrý příklady. To prostě to je dobrý, je třeba to dělat, ale není to jediná věc, kterou je třeba dělat. Všemu pánek chce krátce reagovat? Já jsem ještě, Jakube, chtěl k tomu dodat, že je tam jeden strach a to je prostě strach z neznámého. A ten jenom vysvětlováním nepřekleneme. Jo? Když se opravdu člověk podívá na míru obav ze zemí, kde jsou statisíce muslimů, tak ty obavy jsou menší než u nás.
A tam je podle mě potřeba mít ten morál na straně těch politiků a říct prostě, nedá se nic dělat, je to naše spoluzodpovědnost, tak je vezmeme, což může krátkodobě zvýšit napětí, ale věřím, že dlouhodobě vlastně kontakt s těma lidma, kdy se ukáže, že 99% z nich jsou normální lidi, tak začne přinášet nějaký výsledky, ale ten strach z neznámého je vlastně horší než strach ze známého, protože ty meze, ty fantazie a toho popisování, ty hrůzy toho neznámého jsou nekoneční. Já s tebou úplně souhlasím, ale myslím si, že právě to, co se musí dít a to, co se učí zatím politici v západní Evropě, je to, že musíme být schopni nakreslit červenou lineu mezi tím, co je islám, mezi tím, co je náboženství a každý si ho může vyznávat, a mezi tím, co je nepřijatelný ve společnosti, která si říká liberální demokracie. A to se neděje. Jo, to se neděje, můžeme si to popisovat na x různých příkladech, a to nejsou jenom teroristi, kteří si tohleto myslí. A my potřebujeme, aby to politici říkali nejenom proto, aby mluvili s tou muslimskou komunitou ve své zemi, ale i proto, aby mluvili k té většině, která se toho bojí, a jediný, kdo to bere, jsou ty krajní strany, je to Marine Le Penová, je to pan Konvička, a já se obávám, že v Česku je připravená situace pro českýho hajdra. A je jenom otázka politické neschopnosti, že nikdo nebyl schopen to pořádně vzít. A bojím se toho a myslím si, že ty čísla všechno ukazují, že tady jsme na to připraveni. A to musíme bojovat. Jakube, vy jste zmínil úplně na začátku, že jeden z těch důvodů je strach ze ztráty kontroly. To předtím zmiňoval i Dušan Drbohlav. Tak jak, co se musí stát, aby lidi měli pocit, že ta situace je nějak pod kontrolou? Samozřejmě někteří řeknou, že je třeba zavřít hranice, což může být krátkodobý opatření, může být dlouhodobý, jež výsledkem bude to, že se mentálně zavřem do toho našeho akvárka. A to já si právě nepřeju, aby to takhle dopadlo. Ale myslím si, že to, co abychom měli, aby aspoň mezi lidma jsme měli pocit, že máme kontrolu nad tím, co se děje, tak se nemůže dít to, že se po Evropě bude pohybovat tisíce a desetitisíce lidí, o kterých nejenom, že lidi na ulici, ale hlavně ani složky evropských států nic neví. Já rozumím tomu, že ta situace je fakt náročná, ale tohle je přesně to, co když se děje, tak se toho nejenom lidi bojí, ale má to i všechny další rizika. Já vůbec netvrdím, že to znamená teroristický útok. Já jenom tvrdím to, že prostě stát si nemůže dovolit přes svoje území posílat 10 000 lidí, o kterých vůbec nic neví. Jo, a to je přesně to, co se musí dít, aby s tím jsme byli schopni pracovat. To dneska Maďaři se o to trochu snažili, pak na to použijou svoje nástroje, které prostě nejsou liberální, používají slzný plyn, což je naprosto nepřijatelný vůči lidem, který si to absolutně nezaslouží. Ale my jsme v situaci, kdy čím dál víc a víc lidí a víc politiků bude vyžadovat jenom restriktivní řešení. A tím, že si budeme jenom říkat, že ti lidi jsou iracionální, že to dělají blbě, tak tím jako nepomůžeme. A to jenom bych kratěnkou věc řekl, my se tady jako celou dobu bavíme o přijímání uprchlíků v České republice, což super, pokud to je to téma, tak se o tom bavme. Ale to je jako jedna z kapek celý té velké věci, o kterých se musíme bavit. My se musíme bavit o tom, jakým způsobem má vypadat evropský migrační systém. A v tom v Česku tahle debata neexistuje a z České republiky nevychází jediný signál nebo jediný návrh, jak to vlastně má vypadat. A teď nemyslím jenom od politiku, i od nás, jako který tady sedíme. Jo, to si myslím, že prostě by mělo být tím tématem, o kterém bychom se měli bavit. Martine, souhlasíte a já se možná zeptám, jaký návrh by teda podle vás Česka měl vycházet do té evropské debaty o jiným a lepším migračním systému. A samozřejmě vám taky neukradnu tu otázku o tom, z čeho máte obavy a strach, protože máte určitě promyšlenou nějakou odpověď. Děkuji za pozvání. Vlastně k té otázce první, my se snažíme navrhnout řešení, které je celoevropské. Žádný stát to nemůže v Evropské unii vyřešit sám, ani Německo. Je nesmysl, abychom měli 28 různých azylových systémů, když v podstatě není zas tak složité určit, že Syřan je v nebezpečí života a potřebuje ochranu. Tomu nepotřebujeme 28 azylových systémů. Myslím si, že by se mělo pracovat na tom, aby vznikl jeden azylový systém, který by rozhodl co nejdříve a co nejblíže těm lidem o tom, jestli tedy mají nárok na azyl a na pomoc, anebo ne. Ti, kteří mají nárok na azyl, by měli být přijmuti, ti, kteří ne, by měli být vráceni. A pak bychom se měli bavit o tom, jak kompenzovat ty státy, které nakonec to odnesou nejvíc, protože nemůžeme ty lidi nutit pobývat v zemích, kde nemají vůbec nikoho, žádné vazby
a které jim ani ten azyl nechtějí konec konců poskytnout a ty práva k němu přiznat. Takže si myslím, že odpověď je celoevropská a my bychom se měli snažit prosadit spolu s Německem a přesvědčovat ty ostatní státy, že není politika správná zavřít hranice nebo postavit tam plot, ale že by to mělo být jednotné evropské řešení. A k tomu strachu, já mám těch strachů mnoho, jo. Ten asi největší, my pracujeme s těma lidma, takže pro mě jakoby největší strach je o osud těch lidí, aby ta jejich cesta dopadla dobře. Pro mě to nejsou žádné tisíce, desetitisíce, statisíce na cestě. To jsou jednotlivci, otcové, matky, dcery, synové, které my známe velmi často a mě velmi záleží na tom, aby ta jejich cesta dopadla dobře, protože to, co zažili například v Sýrii nebo v Iráku, je katastrofa. My si to vůbec nedovedeme představit. A já obdivuju všechny naše zaměstnance, že jsou schopni jim pořád ještě pomáhat a pořád být jim po ruce a starat se o ně. A pak mám velký strach o to, kam se posouvá Česká republika. Já se bojím, že pravý Čech ve smyslu pravého Fina a Jobiku a já nevím, NPD v Německu získává stále více politických bodů, že může se klidně stát, že v příštích volbách prostě vyhraje jeden velký vůdce a k němu vznikne český Jobik a budeme mít situaci totožnou s Maďarskem. Už dnes, když jedu de facto kamkoliv na jih, na západ, na sever, Ne, nejsem optimistický, ať jedu kamkoliv, já se stydím za to, že jsem Čech. To je ostuda, jak my se k ním chováme. Tak počkejte, pane Boku. Je potřeba, aby na naší politické scéně sebrali představitelé odvahu a ukázali, že toto není ta správná cesta, že prostě existují mezinárodní závazky, že uprchlík má svůj pevný status v mezinárodním právu, celou sadu práv, má nárok na azyl a takto k němu musíme přistupovat. Díky. Tak tím jsme skončili tady naší pódiovou část a já bych rád předal slovo vám a ptejte se prosím, úplně nejlepší bude, když rovnou tu otázku adresujete někomu konkrétnímu z našich hostů. Já jenom upozorním na to, že nás za 15 minut opustí otec Šimon Pánek, který se doma bude muset postarat o rodinu. A tak se prosím ptejte. No, dobrý večer, já se chci jenom zeptat. Imigranti, jak říkáte, mají právo se zeptat, jaký mají povinnosti vůči občanům České republiky nebo Evropě. Pak se chci zeptat, nebo připomenout, v 90. letech byla vlna rumunská migrace, vy si to asi, pane Pánku, pamatujete, samozřejmě mezi nimi, nebo většina z nich byli slušní občané, ale taky třeba 10% tu zakládali různé organizace zločinecké. A vím, kolik Čechů bylo vydíraných, kolik Čechů zemřelo vraždou a tak dále. A tohle to je taky nebezpečné, že někteří tu zůstanou. Já neobvinuju, já mám praxi, je mi 55 let a zažil jsem si to. Že jsem byl i sám vydíraný a hrozilo mi vlastně říká ztráta života. Co s tady tím budete dělat? Kde je ta obrana, ochrana toho občana? A koho se chcete zeptat? Je to tak, že pokud se ten člověk kvalifikuje pro to, aby získal azyl, mezinárodní ochranu, tak má právo pobytu na území České republiky, ale zároveň, pokud tedy Česká republika je ta, která ochranu udělila, ale zároveň samozřejmě musí respektovat právní řád, který v České republice platí. Takže ta moje odpověď na to, pokud se ti lidé dopouštějí trestné činnosti, je ta, aby orgány činné v trestním řízení konaly, řízení zahájily a případně toho člověka odsoudili. Myslím si,
si, že je jedno, jestli je to Čech nebo cizinec, protože prostě trestní právo, na rozdíl možná od jiných tady našich pravidel, je nediskriminační v tomto. A možná jediné, co by dostal jiného, je trest. Kromě toho trestu odnětí svobody by ještě dostal trest vyhoštění z České republiky a zákaz pobytu. To, co si myslím, že je důležité, aby také zaznělo, je, že dlouhodobě v případě cizinců je ta statistika, která se týká vlastně trestné činnosti, nižší než české populaci a udržuje se bez ohledu na to, jaká je vlastně ta současná nebo minulá uprchlická vlna na plus minus 5-6%. To znamená, že to nemá vlastně významný vliv, zdá se, pokud ty počty oscilují. A zároveň si myslím, že bychom neměli a priori přistupovat k tomu tak, že ti lidé sem přicházejí proto, aby ublížili naší společnosti. Ta moje zkušenost s práci s cizinci, která je v tu chvíli desetiletá, tomu neodpovídá. Opravdu pouze malé procento cizinců se dopouští něčeho závažného v České republice. Můžu reagovat teda? Krátce Jakub ještě bude reagovat. Hodně krátce. Jakoby tohleto je přesně otázka, kterou dostávají politici. My hodně pracujeme s politikama o ČSSD po ODS vpravo a kdykoliv a dostávají hodně těchto otázek. Osobně, furt. Jejich reakce je, že na to nemají odpověď. A že ji nemají, tak logicky jakoby potom se staví těm restriktivnějším řešením, jako je zavírání hranic a tak dále. A to, co se jim snažím říkat, a snaží se to moji kolegové, je, že ta otázka není, jak zařídit, aby do České republiky například nepřišel ani jeden muslim, pokud to je to téma, ale jak zařídit, aby ti, kteří přijdou, nejenom muslimové, byli těmi, kteří budou respektovat a nějak si osvojí hodnoty liberálně demokratického státu. Já vím, že to je jako ta hlavní linie, ale prostě to je tohle přesně to, co my potřebujeme. A jasně, že mi můžete říct, že tady máme spoustu lidí, kteří ho neuznávají, to je pravda, ale prostě jako s tím letím musíme pracovat. A já si myslím, že Česká republika, pokud se neplánuje úplně uzavřít hermeticky, tak potřebujeme, máme zhruba jako rok, dva, maximálně tři na to, nejenom mít věcně integrační politiku, který budeme schopni říci, že funguje i dlouhodobě, ale být schopni to vysvětlit, že to opravdu tak je. Protože to je ta věc, kterou přesně nejenom politici, ale prostě velká, tohle je věc, který lidi nevěří. A pokud jí nevěří, tak buď ji musíme zlepšit, anebo vysvětlit, že funguje. Tady byl dotaz od slečny. Hodně v diskuzích se používá, i vy jste to zmínili, zneužití termínu migrant versus ekonomický uprchlík. Asi by mě zajímalo, jakým způsobem se to teda posuzuje, tak abychom měli nabito do diskuze a kde je ten rozdíl a co z toho jsou za důsledky, co z toho plyne na kohokoliv z vás, kdo se cítí povolán. Protože i v té diskuzi na všech sociálních sítích jakoby ještě, že někdo je úprchlík a i jste zmiňovali tady, že tyhle ty termíny vlastně bývají jako zneužívány, nelegální úprchlík a tak dál. Takže jestli byste byl schopen to nějak shrnout pro to, abychom i lidi, co v tom nemáme jasno, v tom měli jasno. Děkuju. To jakoby přesně definován je význam, je pojem uprchlík. To znamená osoba pronásledovaná z důvodu rasy, náboženství, národnosti, politického přesvědčení nebo příslušnosti k sociální skupině. A k ním se přidávají do té kategorie uprchlíků podle evropského práva váleční uprchlíci, a podle Evropské úmluvy o ochraně lidských práv a svobod ještě oběti možného mučení v zemi původu. Takto jsou definováni ti, kteří potřebují ochranu, kteří mají nárok na to tu ochranu získat a mají všechny povinnosti, jako mají občané našeho státu, ale mají samozřejmě i svoje práva v té Ženevské úmluvě a v evropském právu. A všechny ostatní můžeme zahrnout do toho širšího významu nebo širšího pojmu migrant, ekonomický migrant, environmentální migrant, environmentální uprchlík. A ti nemají žádnou mezinárodní smlouvu, mezinárodní, která by byla všeobecně akceptovaná, podobně jako ta Ženevská úmluva. A ty teoreticky můžeme vrátit, protože k ním žádnou takovou povinnost přijetí nemáme. Ale tady je potřeba si uvědomit, že v loňském roce
45% azylových žádostí v EU bylo úspěšných už v první instanci. Když přidáme druhou instanci, může to být polovina všech z těch 600 tisíc, jsou ti, kteří mají ten nárok. V letošním roce z toho proudu balkánského 80% z nich jsou Syřané a Afgánci jenom. To znamená, že jestli přijde do Evropy milion, to může být, že 600-700 tisíc lidí má nárok na tu ochranu. Takže my se tady bavíme o nějakém možném jakoby uzavírání hranic a návratech nelegálních migrantů. V současné chvíli je to jenom malá část toho celkového počtu. A ano, mělo by to fungovat tak, že ten, kdo nerespektuje právo a přichází sem za prací, přestože si nevyřídí pracovní vízum nebo vstupní vízum, tak bychom měli, tak máme právo ho vrátit. Ale k těm 700 zhruba tisícům nebo 600 tisícům máme ten závazek jim pomoci. Díky. Pan Bok? Já jsem přesvědčený o tom, že zaprvé dochází trošku k matení pojmu, jak říkal kdysi Václav Havel. Ty lidé, kteří se teďka v této době zvýšené migrace ze Středního východu a ze Severní Afriky k nám dostávají, jsou utečenci. Takže ten problém není o tom, že jsou migranti. Utečenci utíkají ze situace, která je pro ně nezvládnutelná. Jak tady řekl několik mých předchůdců, dostávají se do situace, že opouštějí své domovy, ne ani proto, že by byli nepřátelé státu, jako spousta emigrantů z Československé republiky nebo z bolševického režimu odcházeli na západ. A dokonce musím tady konstatovat, že vysoký procento emigrantů z Československa, z Polska a z Maďarska v 70. a 80. letech ve své podstatě byli ekonomickí emigranti. A západ je přijmul, přátelé. Oni neutíkali z politických důvodů. Oni utíkali, protože je sralo totalitní režim. Že nemůžou být svobodní. Že nemůžou dělat, co chtějí. Že nemůžou číst, co chtějí. Že nemůžou věřit, čemu chtějí, jestli víře. A najednou my máme tady problém o tom, že utíkají lidi ze zoufalství a kdyby dokonce část z nich byla emigranti, které chtějí být ekonomičtí, tak najednou pro nás jsou přijatelní. Přitom velká část východní Evropy byli ekonomičtí emigranti. A my teďka diskutujeme o nějaké pitomosti, jenom protože jsou to muslimové nebo Syřané. Ještě bych chtěl upozornit důležitou věc, ta demagogie, a to v tom vidím hrůzu médií a našich politiků. Že křesťané je tak velké spektrum, že si to nemůžeme ani představit. Od katolíků přes starokatolíky, římskokatolíky, protestanty, kterých je hrozná velký spektrum, přes pravoslaví, až po různé sekty, jako jsou, já nevím, mormoni. A to všechno jsou křesťani. A mezi nimi je tolik rozdílností a nesnášenlivosti. A přitom muslimové jsou to stejné. Islám je tak stejně spektrální, tak jako buddhismus, že si to neumíte představit. A naši politici a novináři plácají ty své kokotiny o tom, že islám. Takže unifikujeme nebo generalizujeme to, že něco je jednotné a není to pravda. A teďka si ještě vemte, kdo je dneska islámským státem nejvíc vražděný? No muslimové. Muslimové různých odličností. Pár Evropanů a Američanů jim setnuli hlavu, což je hrůzné a zrůdné, ale to je spektákum. Ten islám je tak dokonalý, že nám předvedl, že nám zabijí naše souvěrce a my se z toho posereme. Ale to, že jsou vyvražďováni v velkým počtu muslimové, to nás tak nezrušuje, protože nám to neukazují ty skurvenci z islámu. Takže základní věc je tom, že selhává evropská politika. Humanismus. Křesťanství. My si máme plnou hubu křesťanství a základem křesťanství je slitování, laskavost a odpuštění. A to se neděje. Takže všichni ty politici, kteří mají plnou hubu křesťanství a humanismu, můžou jít do hajzlu. A jsem rád, že se tady setkalo tolik mladých lidí, kteří projevili to, že jim záleží na tom být lidskýma bytostma. Takže nekladu otázky, já jsem jenom chtěl říct, že děkuju všem těm mladým lidem, kteří tady jsou a posílají takový kokoty, jako je Chovanec a Zeman do prdele. Děkuju.
Tak jo. Tak loučíme se se Šimonem. Díky. Pan Drbohlav chtěl reagovat. Já jenom k tomu, my se musíme řídit nějakým právem a já bych navázal na Martina Rozumka. Ten status azylu je problémový. My víme, že Ženevská konvence vznikla na začátku 50. let a měla vlastně přeuspořádat to poválečné dění. Ten problém je, jak bylo naznačeno, že nemáme nelze uznat environmentálního migranta, nelze uznat ekonomického migranta, nelze uznat homosexuála mimo jiné, tedy opačnou orientaci, která taky stojí asi za ochranu. Trošku zase tady a teď si píchnu, my to víme, že ten problém je už tady desítiletí s tou Ženevskou konvencí, ta se nemění proto, argument je, že vlastně, když bychom ji teď změnili, tak bychom nikdy nedosáhli podpisu tolika zemí, kolik teď tuto špatnou, tedy už nevyhovující konvenci, podepsalo nyní lidí. Takže to je veliký problém. Ale chci říct, a teď budu zlý, musíme říkat taky pravdu. Ten azyl byl zdiskreditován tím, že v 80. i v 90. letech se po ten politický azyl schovávalo hodně ekonomických migrantů, kteří neměli právo na to. Tedy, a to je jedna korekce, tedy, a trpěli tím ti, kteří na to právo měli, protože bylo složité a často zdlouhavé to rozlišovat. Ale ten problém, taky si řekněme pravdu, bylo tady zmiňováno a v médiích rok 2001, kdy jsme měli 18 tisíc žadatelů, ale prosím vás, jenom uvedu v tom kontextu, co jsem říkal předtím, to nebyli ti, kteří byli v zařízeních, někdy je to udáváno tak, že jsme připraveni a že to byli taky, tam bylo velký podíl těch, kteří zareagovali na jednu věc, protože v tom roce bylo možné nastoupit okamžitě na trh práce. To znamená, žadatel mohl okamžitě nastoupit na trh práce v České republice. To znamená, na to naskočilo hodně ekonomických migrantů, kteří využili té možnosti. Jo. Takže jenom bych korigoval, a to se vrátím k tomu, že je hrozně důležité říkat, když řekneme A, musíme říct B. A tady chybí, a teď to beru na sebe, já jsem zástupce akademické obce, my jsme prohospodařili těch 20-25 let, abychom vzdělávali tu populaci, abychom říkali, že migrace tady je a bude. Migrace tady bude. Jaká ta migrace je, co sebou nese? Nese sebou pozitiva, ale nese sebou taky negativa. To se všechno musí říkat, protože když to neříkáme, tak v tom vznikají ty mýty, v tom vznikají ty obavy, když nevíte, co se děje. A není to vina jenom akademické obce, je to vina médií. Média byla negativistická velkou dobu, ignorovala ten problém a když, tak byla negativistická. Je to vina nevládního sektoru, který taky mohl působit mnohem lépe. A je to vina vládního sektoru, který mohl působit rovněž lépe. Takže chci říct, že jsme prohospodařili těch 25 let a já si myslím, že je dobře, paradoxně, možná bohužel v této situaci, ale je dobře, že se ta otázka otvírá a že dochází ke kultivaci. A velká role je i ve vás, mladých, a co jste tady, protože tato občanská společnost, vy víte, oč jde, vy byste měli vzdělávat a kultivovat ty ostatní. Takže to si myslím je i na vás ta karta. Není pozdě a musíme všichni asi společně, včetně nás osobně i těch institucí, které jsem jmenoval. Děkuju. Díky. Než předám, nebo než vyzvu další otázku, tak chtěla reagovat Magda Faltová. Já jsem, teďko po tom apelu je to trošku náročné, ale já jsem chtěla jenom zmínit to, že ano, v roce 2001 velká část těch lidí, kteří o azyl žádali, nesplňovala ty podmínky. Ale podle mě to na tom ukazuje to, že ten systém to dokáže zvládnout, že dokázal zvládnout 18 tisíc lidí, kteří nakonec z velké části tu mezinárodní ochranu nedostali případně a vlastně se nic nestalo. Ten český stát to nepocítil, takže i kdyby tato situace nastala teďko, a já souhlasím s Martinem, že většina těch lidí, kteří přicházejí balkánskou cestou, by se kvalifikovala podle Ženevské úmluvy, ale je ten systém schopen odhalit ty, kteří se nekvalifikují a český systém zjevně, i když k němu mám výhrady, nějakým způsobem dokáže ty lidi buď integrovat jiným způsobem, tedy že přecházejí do jiné formy pobytu, anebo se vrací zpátky. Protože ani počty neregulérních migrantů v České republice výrazně nevzrůstají.
A já bych úplně zároveň nezatracovala Ženevskou úmluvu. Ano, vznikla v 50. letech, ale podle mě odpovídá té realitě z hlediska toho, že individualizuje tedy to právo azylu, že se to posuzuje na základě individuálního pronásledování. A zároveň evropské právo potom k tomu přidává další možnosti, například doplňkové nebo dočasné ochrany pro ty lidi, kteří jsou například ze Sýrie, kde je válečný konflikt a nekvalifikovali by se právně úplně pro ten azyl. Takže podle mě by bylo velmi nešťastné nyní vstupovat do toho, abychom Ženevskou úmluvu opouštěli, protože bychom se mohli dočkat toho, že místo ní nic jiného nebude a právo na azyl skončí. Předám ještě slovo Martinovi a Jakubovi a poprosím jenom o trochu kratší reakci, ať můžeme dát zase slovo do publika. Takhle, podle mě, čím díl pracujeme se Ženevskou úmluvou, tím bych řekl, že mě se zdá téměř dokonalá. To je neuvěřitelně promyšlený dokument, a cokoliv by přišlo po ní, by bylo mnohem horší, protože taková vůle ke shodě si myslím, že už pozitivní shodě už nikdy nebude. A potom k tomu roku 2001, to tehdy byly z velké části, já jsem zažil i tu kosovskou vlnu jako právník, i tu čečenskou, to byly z velké části Čečenci, kteří utíkali před Putinem a jenom probíhali Evropou, aby se dostali do Rakouska, do Francie, do Belgie a tam pak zůstali. A naše ministerstvo dělalo všechno možné pro to, aby se tady nezastavili. Přestože bylo jasné, že jsou to uprchlíci před Putinem, kde stačilo, že to byl mladý Čečenec, mladý chlap, už toho kvalifikovalo k tomu, že skončil v nějakých mučírnách FSB, tak vnitro dělalo všechno pro to, aby tady nikdo nezůstal. A dneska vyčítáme Maďarům, že oni si mají zlepšit svůj azylový systém. My jsme udělali maximum, abychom těm Čečencům nepomohli. Byl to ten stejný pan doktor Hajšman, který do dneška tomu celému vládne. A ještě bych připomněl pozitivně, my jsme, tím, že jsem zažil tu kosovskou krizi, tak tehdy to stát uchopil velmi dobře, prostě se našel balík peněz, pronajmuli se penziony, ubytovny na určitou dobu, ti majitelé většinou někde na horách nebo na malých městech byli rádi, že to můžou nabídnout těm lidem, tomu ministerstvu, že tam mají rok, jistou klientelu. Úplně stejně by to mohlo zafungovat teď. Není potřeba budovat detence a v nich těžkooděnci, kteří rozdávají dětem jídlo. Úplně stačí prostě poměrně malý balík peněz, pronajmout zase ty penziony a máme v podstatě tady tu vlnu vyřešenou, tu českou vlnku. Tak já zkusím být krátký, jenom dvě věci. Za prvý, ať už jsem sebekritičtější k jakémukoliv politikovi, tak o něm prostě nemluvím sprostě na veřejnosti. Já vím, ale já si myslím, že to prostě není dobře, i když si o něm myslím cokoliv, protože si myslím, že se máme snažit chovat aspoň trochu slušně. Mluvil jste pak o panu Chovancovi, myslím, že to není dobře. A chci říct věcně k té debatě. To, co potřebujeme, je podívat se na ten dlouhodobý výhled. A to je to, co se vůbec neděje a děje se to strašně málo na německý úrovni, na evropský úrovni. Pojďme se podívat na ty čísla. 626 tisíc za rok 2014 žadatelů. 45% z nich dostalo azyl. Letos to bude přes milion lidí, kteří zažádají o azyl. Velká většina z nich ten azyl bude mít nárok dostat. Takže nevím, kolik to nakonec bude, ale plus minus určitě přes půl milionu lidí. Jenom samotný Německo 800 tisíc lidí očekává. A řeknu jenom dva faktory. Afrika se do roku 2050 zdvojnásobí na 2,4 miliardu lidí podle OSN. Populační boom v Africe za A, za B, úplně rozsekaný Blízký východ. Sýrie je jenom začátek, bohužel. Málo si dovedu představit, že se to zastaví v příštím roce. Všechny ty faktory, které tam jsou, to neukazujou. Jestli další bude Tunis, jestli to bude Maroko, já nevím, já na to nemám odpověď. Ale vím, že ty čísla rostou, a není nikdo seriózní, kdo dokáže říct, že to tak není, protože bohužel ta realita takhle odpovídá. A proto z toho si dělám jako výsledek, že jsme na úplném začátku té migrační krize. A to nemyslím jenom věcně, kolik lidí přichází, ale jaký to má politické důsledky uvnitř Evropy. A proto se musíme bavit nejenom o tom, kolik teď lidí přijmeme příští týden za měsíc. To musíme dělat. Ale musíme se bavit o tom, co budeme dělat za rok, za tři a za pět. A nejenom s migrací, ale s tou integrační politikou. Protože ty lidi tady prostě budou, pokud si nepostavíme zdi kolem Evropy.
Díky. Můžu, prosím. Dobrý večer, já jsem Martin Juki Jirkinen, jsem na půl Fin a zažili jsme velmi brutální občanskou válku, kterou vy jste pravděpodobně nezažili. A já bych se velice rád zeptal tady panelistů, jakým způsobem, a o tom jste ještě vůbec nemluvili, hodláte, nebo co si myslíte o tom, jakým způsobem skonsolidovat názory občanů Republiky Česko vůbec. O tom tady vlastně vůbec nikdo nemluví, protože můj osobní názor je, že tady se vlastně republika rozdělá názorově na bázi migrantské krize tak naprosto nehorázným způsobem, že dokonce moji kamarádi, kteří považuji já osobně za relativně inteligentní lidi, za sebe jako pouští věci fašistického rázu, které bych absolutně v životě jako nečekal, že z nich kdy v životě uslyším. Jo. To je prostě podle mě jako to základní meritum jako, věci. Tady není problém jako pár tisícovek uprchlíků. Tady jde o to, že se prostě naprosto totálně, naprosto razantně štěpí česká společnost a nikdo si to zatím podle mě neuvědomuje a nikdo k tomu zatím nechce, možná z nějakého strachu, uzajmout nějaké jako stanovisko konkrétní. Asi já nevím, jestli jste mě pochopili, ale tak jo, je moje otázka, děkuju. Já myslím, že ta otázka je srozumitelná, než dojdeme k odpovědím, tak ještě nabereme jednu otázku od slečny, která je hned vedle vás a hlásí se už dlouho. Já teda měla dvě, tak já začnu tou, která souvisí, jo? Takže ta, která souvisí, je ta, že ano, společnost se štěpí a teď je slyšet jenom jedna část těch požadavků, společenských požadavků, společenský objednávky, která jde směrem k našim elitám nebo k našim politikům. A to je prostě konvičková objednávka, zastavte to, udělejte něco, potopte je v moři. A podle mě tady chybí druhá část společenské objednávky, to bychom měli dělat a na to se chci zeptat, jestli je vůbec to možný. Protože vy už jste to říkal, ta migrace prostě neskončí, oni nezmizejí, oni prostě tady budou. A my jsme pořád v defenzivě a pořád říkáme, no oni jako musí přijít a takhle. Ne, oni přijdou, oni tady budou. A my bychom podle mě měli vygenerovat novou společenskou objednávku a ta by měla říct, smiřte se s tímhletím a vy politici dělejte tu věc, že budete, my po vás chceme, aby vy jste nás zmelili. Jo? Mně přijde, že nikdo z nás nepokládá tu otázku takhle. My pořád pokládáme otázku, jestli přijít nebo ne. My bychom měli pokládat otázku, jak do budoucna a vy to zařiďte, aby to tu bylo OK. Jo, a to chci vědět, jestli je vůbec možný, protože tady není jednotná fronta, která by tuhle objednávku vygenerovala, která by vygenerovala tu též objednávku, kterou říkal ten pán, stmelte nás zase zpátky. Je to možný? Je nás tu tolik, aby jsme byli schopni tohle to dát a změnit tuhle komunikaci, přestat být v defenzivě? Díky. To jsou oba velmi dobrý body. Kdo má chuť reagovat? Já bych tomu možná něco řekl jako člověk pracující v médiích. Já jsem o tom mluvil už na začátku, já jsem se samozřejmě setkal s mnoha stejnými reakcemi, jako tady pán z Finska, který mluvil. A říkal jsem to na začátku, že mi z toho běhá mráz po zádech, že často vlastně takto reagují lidé, o kterých jsem si nikdy nemyslel, že by z nich něco takového někdy mohlo vypadnout. A vlastně jsem zjistil, že ty lidi vůbec neznám, ale já věřím tomu, že to není většina české populace, že velká část lidí jenom skutečně neví, co si o tom má myslet, bojí se samozřejmě, což jim vyčítat těžko můžeme. Ale je pravda, že bychom jim to měli nejenom vysvětlovat, ale říkat jim, ano, tohle je realita, jak tady zaznělo od paní. A myslím, že ale všichni, co jsme tady, tak jsme tady proto, že tohle víme a že tohle chceme dělat. Takže nejsem si jistý, jestli někdo dokážeme říct nějakou lepší odpověď, než že se o to musíme prostě všichni snažit. Chcete někdo reagovat ještě? Tak nabereme další dotaz z publika. Tamhle jsou, bych nabral dvě otázky na jednou zase. Dobrý večer, já se jmenuji Zuzana Černá a pracuji v mainstreamovém rádiu, ale od toho se také odpíchne ta moje otázka. Možná mířila naše... Můžete, prosím trochu nahlas, nebylo to, myslím, slyšet.
Já vám rozumím, pane Boku. Děkuju. Já se jmenuji Zuzana Černá a pracuji v mainstreamovém médiu, v rádiu a od toho se také odpíchne ta moje otázka, která možná mířila nejlépe na Šimona Pánka, ale bohužel. Takže z toho prosím někdo ujmete. A to je to, že v té diskuzi migrace je možná respekt, který se přiklání na jednu názorovou stranu, ale jinak mám pocit, že ta média pracují na bázi 5 minut Hitler, 5 minut Židé. Mají média v tomto momentu o otázce migrační krize, pokud tomu tak budeme říkat, zaujímat jakoby agitační roli? Mají se přiklánět někam? Díky. A ten, možná naberem, Hanuši, ještě ten druhý dotaz. A... Děkuji za pozornost. Já mám konkrétní dotaz na Jakuba Jandu. Honza Bem, Lékaři bez hranic. Já se úplně osobně musím říct, že jsem rád za to, že evropské hodnoty často přichází s návrhy, jak by se něco mělo dělat, a ne s návrhy, jak by se něco nemělo dělat. Takže já mám tady úplně konkrétní dotaz. Naši lidé pracují ve Středozemním moři na 3 lodích. Pracujeme v Itálii, v Srbsku, v Makedonii, v chvíli jsme byli v Maďarsku, teď jsme v Chorvatsku, v Řecku pracujeme a samozřejmě v těch zemích, odkud ty lidé odcházejí. To, že jsme v Evropě, je podle našeho názoru úplně absurdní, že to je potřeba. Že jako naši lidé pracují v kontextech, kde žádná infrastruktura není, kde není státní správa, kde není možné nic jiného dostat. A najednou jsme v Maďarsku, kde prostě jako ta společnost je tak bohatá, že by to mohla zajistit. A já mám pocit, že v té debatě se hodně zaměřujeme na to, jak ochránit ty hranice, jak zabránit tomu, aby sem další lidi přicházeli, ale spousta těch lidí tady už je a mě by zajímalo, mám takový odvážný dotaz, co byste navrhl pro to, co by ty státy teď měly dělat, jako jak by, a jakým způsobem v rámci toho, co váš think tank vysílá do světa, jakým způsobem tohle z toho hodláte prosazovat. To, že ty lidé tady už jsou a to, že ty lidi je potřeba se o ně nějakým způsobem postarat. Díky. Děkuju. Tak necháme odpovědět možná nejprv Jakuba na tuhle otázku, pak se vrátíme k médiím. Tak pokud tady ti lidé jsou, tak samozřejmě pokud mají právní důvod zde zůstat, tak samozřejmě zde zůstanou. A to je přesně to, co, jako dobře, od politické úrovně. My potřebujeme premiéra, který v přímém přenosu vysvětlí, co je azyl a proč je to dobrý. To se neděje. Stejně jako potřebujeme, aby to udělal ministr vnitra, aby to udělali další politici. Jestli to udělají, nevím. Každopádně potřebujeme naprosto věcně prostě si říci, vysvětlit, proč tady ty lidi jsou, za prvé veřejně a za druhé skutečně věcně mít integrační politiku, která nikdy nezajistí nic na 100%, ale minimálně na velkou část prostě té jistoty umožní veřejnosti věřit, že bude úspěšná. A že skutečně ti lidé tady zůstanou a stanou se v úzovkách stejní jako my. A tím nemyslím, že mají být úplně stejní jako my, ale že budou alespoň nějak respektovat něco, co vnímáme jako nějakou ústavu. A já uznávám, že tady velké množství lidí, kteří to tak nerespektují, už dneska jsou Češi, ale tohle je jediná cesta, na který se podle mě dokážeme shodnout. Nebo jediný symbol, ke kterému se dokážeme upnout a směřovat k němu ty politické snahy. Protože když se to neudělá, no tak prostě budeme směřovat tam, kam to dneska jde, budeme mít ve sněmovně silnou protiimigrační stranu, budeme politické strany mainstreamu tak budou reagovat, to prostě se tak bude dít a my budeme moci sedět na podobných debatách a říkat si, jak je to špatně. Ale ono se to v realitě bude dít, protože ty politici to prostě vždycky budou dělat. A jenom kraťonce na ty média, já si myslím, že to nemají, že média nemají být advokační. Média mají dělat, že mají jezdit na reportáže, jako to dělá Respekt, jako to dělají některý český média. Mají popisovat tu realitu, ale mají se ptát po těch řešeních. Já uznávám to, že je třeba dívat se přesně na to, co se děje s každým tím člověkem, který přichází. To je fajn. Ale potom je druhá story, která já se obávám, že je velmi podceňovaná, a to je to ptát se těch, kteří rozhodují anebo mají rozhodovat, co budeme dělat za 3, za 5 a za 10 let. Tyhle ty otázky nepadají, padají velmi málo i v Bruselu, podle toho, co vím. A tohle jsou odpovědi, které lidi chtějí slyšet. A slyšejí je potom z takových jako pseudoalternativních polomédií, což nejsou média, a prostě a padá nám důvěra v celý systém, celý společnosti, který prostě je završený nějakou liberální demokracií. Takže si myslím, že média nemají mít advokační roli. Když to udělají, budou se diskreditovat před tou velkou částí společnosti. Myslím si, že advokační, jak já ho chápu, to mají prostě dělat nevládky. To je naše role, který tady sedíme a každý máme hájit svůj názor a prostě bojovat za něj v těch médiích. Ale ty média mají být platforma, která má být fakt dobrá a myslím, že některý český jsou takový. Díky, Hanuši. Já se k tomu přidám.
Já s tímhle názorem souhlasím, já se taky nemyslím, že by média měla agitovat, ať už jakýmkoliv směrem, ale možná bych tohle slovo nahradil trochu jiným slovem. Myslím si, že média by každopádně měla jednat zodpovědně. A nejsem přesvědčen o tom, že se to tak ve všech případech děje. Vzhledem k tomu, že v médiích působím 23 let, tak můžu posuzovat, jak se ty postoje a ta zodpovědnost médií vyvíjela za to poslední čtvrtstoletí. Myslím si, že drtivá většina významných médií v průběhu 90. let jednala do značné míry zodpovědně, že si byla ta média vědoma toho, jaký dopad má nebo způsob podání informace a to, komu dáme slovo, či komu nedáme slovo, protože ať chceme nebo ne, tak média vždycky, i když budou novináři jednat sebevíc profesionálně, tak vždycky to, co se v médiích objeví, je do značné míry záležitostí toho subjektivního výběru těch lidí v té dané redakci a můžou to být sebevětší profesionálové vždycky, tam nějaký ten vliv toho jejich subjektivního výběru, subjektivního názoru bude, ale je to o té profesionalitě a je to o té zodpovědnosti a cítím, nebo jsem přesvědčen o tom, že ta zodpovědnost dneska do značné míry chybí. Ale co s tím dělat, to je jiná otázka a nejsem taky na ní schopen dost dobře odpovědět. Díky. Já už bohužel dostávám signály, že končíme, proto nemůžu už bohužel pozbírat další otázky od vás, ale rád bych tady ten náš panel ukončil jednou přece jenom angažovanou otázkou. Je tady v publiku spousta mladých lidí, kteří to téma zajímá a proto zeptám našich panelistů, co podle každého z vás, začnu od Martina, je vlastně... Pokud naše publikum, kdokoliv z našeho publika, chce nějak přispět k tomu, aby tahle země byla a Evropa byla líp připravená na to, co se možná za 3, za 5 let bude, jak se bude Evropa měnit s příchodem dalších uprchlíků, imigrantů, tak co podle vás může každý z nás nejlépe udělat k tomu, abychom byli připravenější a abychom to zvládli. Podle mě hrozně důležitý je takový to setkávání se s těmi cizinci, s uprchlíky, aby to pořád bylo, ne že žijí vedle nás, ale že žijí s námi. Takže já bych řekl, pojďte je pozvat do svých spolků, do svých kroužků, do svých fotbalových týmů, protože podle mě největší chyba je, že vlastně my se bojíme něčeho, co neznáme. 81% Čechů podle Eurobarometru je proti běžencům. 99% Čechů nikdy uprchlíka nevidělo. Takže já bych řekl, pozvěte je prosím vás do vašich jako sfér, ať můžou žít s námi. Jakube, já určitě souhlasím s tím, co říkal Martin a doplním jednu věc. Já si myslím, že se musíme naučit diskutovat takovým způsobem, že když ta druhá strana se vás dotkne, takže s ním budete diskutovat dál. Konkrétní příklad, když teď lidi nahlašují ty kominíky a lesní dělníky a tak dále, přirozená reakce je, že se jim smějeme. A je to bizarní, Ale když vám potom jako volá babička a říká, já jsem na chatě a jsou tady nějaký lidi v lese a já se jich bojím, tak se jí prostě nemůžete vysmát. A když to uděláte, tak jakoby tak nějak si zhoršíte vztah. Ale důležitý je to, že my musíme s těma lidma umět mluvit a bavit se o tom, čeho se bojí. Protože ty obavy jsou velmi přirozený a to neznamená, že jsou správný, ale mnoho těch věcí se bojí a není problém si říct, já se toho bojím taky. Ale problém je to, když se dostaneme do té situace, že si řekneme, no víš, ty seš jako xenofob, nebo ty seš jako polonácek. Ty lidi často řeknou něco, co je prostě polofašistického a já bych se s nima chtěl přestat bavit. Ale když to udělám, tak prostě já tady potom nebudu chtít žít, protože tady těch lidí je takových hodně. Takže se s nima musím bavit, i když s nima třeba v mnoha věcech nesouhlasím. Magdo? Kromě toho, co jsem znělo přede mnou, si myslím, že je hrozně důležité informovat sám sebe a
a potom informovat ty okolo. To znamená využívat médií, ale pracovat s nimi kriticky, snažit se hledat alternativní zdroje a naučit se pracovat s těmi informacemi a ty informace pak se naučit předat těm lidem okolo. Je to forma diskuze, respektu z jiného názoru, ale také ukazování na to, že vlastně ta obava je založená na neinformovanosti. A pak si myslím, že to má ještě druhý aspekt, který musíme každý z nás hledat, a to je lidskost a respekt tomu druhému. To znamená, že žijeme ve velmi bohaté společnosti a už to tady zaznělo, možná se ta společnost bude měnit a budou přicházet lidi, kteří jsou chudí a potřební, a myslím si, že se musíme naučit dávat a dávat z respektu a ne z donucení. Díky. Hanuši? Souhlasím se vším, co už zaznělo. Doplním něco ze strany médií. Média by v této situaci měla především předkládat lidem fakta, což se nevždycky děje. Bohužel i do médií probublávají ty všelijaké dezinformace a fámy, které se šíří po internetu, stává se to. Ale já si myslím, že mnohem důležitější je ten mezilidský kontakt bezprostřední každého z vás. Ono ti lidé, nebo aspoň s těmi, se kterými já jsem se setkal, kteří jsou a priori proti všemu, tak nevěří ani těm médiím, takže ono je v podstatě z jejich pohledu jedno, co se objeví v médiích, ale oni použijou tu formulku mainstreamová média, objednávka vlády, objednávka z Bruselu a tak dále. Mnohem důležitější je vysvětlovat to lidem okolo sebe. A spousta lidí v mém okolí udělala třeba to, že si lidi, své přátelé na Facebooku, kteří začali odmítat tu prchlíky a tak dále, tak si začali vyřazovat. Nedělejte to. Komunikujte s těma lidma dál. Byť to prostě někdy budete mít pocit, že mlátíte hlavou o zeď, tak prostě zkoušejte to dál, protože to je ten jediný způsob, jak můžete je přesvědčit a zbytečně nesklouzávat k vulgaritám, jak tady říkal Jakub Janda, tak podobně, i když mnohdy prostě člověk ty nervy už má jako hodně, hodně napnutý, no, takže asi takhle, prostě přesvědčovat lidi okolo sebe. Díky, pan Drbohlav. Já mám těžkou roli, už všechno bylo, se vším souhlasím, aplikujte kritické myšlení, všichni se shodneme asi, nebo drtivá většina z nás, že diverzita je pozitivní. A já bych v této souvislosti upozornil na to, mluvte i s těmi, kteří jsou přesvědčeni, ale já myslím, že to nemá moc smysl. Je skupina lidí, kterým povídáte do aleluja a budete to opakovat neustále, ale oni mají svou pravdu, oni vás neslyší. Soustřeďme se, já bych doporučil, soustřeďme se na ty, kteří nevědí, váhají, hledají. Na ty se soustřeďte a ty argumenty přesvědčujte kritickým myšlením. To je má rada. Děkuji. Díky moc. Já myslím, že tady padlo pět nápadů, který, když se mi spoustu lidí vezme jak srdci, tak věřím tomu, že spoustu problémů, který s touhle takzvanou uprchlickou krizí souvisí, zvládneme a zvládne Česko dobře. Já tedy děkuji všem našim panelistům a děkuji vám, že se o to téma zajímáte, že jste přišli a budu se jenom přát, abyste se o něj zajímali dál a přeju vám krásný zbytek večera.